Můžeš... Jdeme na to. Sos! Co z takovýho Trabanta má brv? To není Trabant, to je Peugeot. Nejlepší Peugeot, co by byl. Uj! Co to mi šťoukáš? Zbachá ty kamery, jo. Ty nikam nepojedeš. Ale jo, taky chci být jednou druhej. Ne. Neříze na střela. Jo. Ježiš. Bude to tam pěkně říznul, tyhle. Dobrý. Ale jsou ti prdelku, babé. Jo, jo. Skoro. Skoro. Občas. Kulkama. Tak nic. Ne. Tohle je fakt, že se nás střela, na té hrozné. Že se pěkně ukrátil, tyhle, v nějaký maličký hrbulek a mrtvý. No, já taky. Ježiši. Ježiši, tyhle. To je můj pohled. Jsem ti už konečná. Jsem ti věřil, že budeš první. Ale ne. Ne. Ježiši. Nebude. Ježiši. Melbo už tady se svým favoritem, tyjo, tady. Melbo je favorit. Já jsem... Ty... Co? To Peč... fakt nechápu! To se vysvětlí, to se vysvětlí. To ne, se nevysvětlí. To zase prostě. Máme, ty máš prostě cheaty. No. Tak se podíváme na časovou linii. No, takže... Můj čas je 1 minuta 28, 86. A... Ale teď byl v tom cíli dřív! Ale chápeš, že tam po té trase jsou kontrolní body a ten, kdo ten bod projede první, tak jemu se čas odečítá pár minut. A ten, kdo dojede ten bod druhý a třetí, tak se mu přičítá ten čas. No tak to jo, no, ale je to divný. Tak se to nevím. Je to prostě divný. Máš kurva čas prostě za to kolo a prostě dojedeš rychleji, vyhraješ. Nějaký sčítání a sinus a posinus tady. Dobře, dobře. Dobře, tak uvidíme teďko, jo? Uvidíme. Nevím, jak nu. Tvojí 200 štětskou si musí změnit. A je, je. Mě vlastně mám auto na výběr, tak? Ježiši, ježiši. Já to s tebe takovou poklici tlustou si veme, ty vole. Ui! A stravky budou brzy. Ne! Sakra. Ty předjíždím, mám vrát, no. Tuká do mě, to je hrozný. Ty vole. Dobrý. Dobrý, A jejda. Záseky, ty vole. Tak teď se to kouslo teda pořádně, teda. To kouslo. Gunster se mě snaží předjet. Ne. Tyhle, to je hrozný. To je hodně špatný. Úplně vidím, jak Kazuj mě předjel, ne? A pak se zase vrátil za mě, tyjo, a pak se byl přede mnou, tyjo. Cože, já jsem za tebou? Ne, byl jsi před chvilkou, jak byly ty záseky, víš, tak jsem tě tak viděl jenom. Ježiši, ne! Někam nepojdeš! Ho, šílený. Co to je za matematiku tady tohleto, to nechám. Prostě musíš být v těch záchytných bodech vždycky první. pak už je to jedno, pak už musíš zdržet. Ježiši Maria, já jsem to podělal. Mě taky. Tím zásekem, co jsem podělal zatáčku. Jakým zásekem, o čem to mluvíte, chlapci? Ty buď tiše. Nám se to prostě kouslo, no. A jestli to běne, tak... Jo, taky se to kouslo, ale ovládl jsem své emoce. Ne, ty mě šťoucháš. No právě. Ty mě šťoucháš. Ty mě to kazíš. Nech mě bavit. Ty to jedno, tak zase budeš poslední. No, teda jo. Poslední, druhej. A pak budu druhej a pak zase budu no. Druhej, jo.
jejich počty, no. Ježišmarja, proč tam zatáčíš takhle? Ježiši! Ach jo. Ach jo. Já si musím koukat na ten čas, jak to funguje, a prostě já to nedokážu pochopit. No myslím, v těch, vždycky těch záchytných bodech musíš být jakoby první, jak to říkal Mave. No panečku, já jsem rychlej o 4 vteřiny, no tak teda... To je teda hodně. Šuska. Šuska. Je za stráboš, ty vole. Dobré, ty nemůžeš si něco dlouhýho normálního. Ten Mini Cooper je, je lehkej a proto sprintuje jak blázen. Hlavně, že se teďka poslední. Na chvilku. Ano. Ale zatáčky mu moc nejdou. Já jsem Mr. Bean, ty vole. Ano, jsem Mr. Bean. A ten jeho Trabant přijetý tankem, vole. To není Trabant, to je Mini Cooper. To je jedno. To není Mini jedno, Cooper. Mezi Trabantem a Mini Cooperem je rozdíl. No jako, ale vizuálně moc ne. No, ale technicky ano. No to je ono. Trabant má zakázáno jezdit na silnici, Mini Cooper ne. Staně, nevím. Ježiši! Ty jsi ho říkal velký čas. Ty vole, co to bylo? No, ty vole, tak tohle byl zase kvíli. Ach ty dušiny, nemůžeme jet prostě v klidu. To se nastřešujeme, ale budeme ale s tím jeho žigulíkama, vole. Tak ty zase kýka jsou ale hrozný, teď už to sekají mnete, jo. No ty, to je... To je šílený. Jako jo. Říkám, jste se mi tady vrací, pak jde dopředu. A zase Mini Koopa. Pahínko. Pahínko. Říká, že tady neudělali, že si můžeš zašpít auto, to bylo celkem dobrý. To je, ale jenom v single playeru. Jo, jo. Tak to pak jo. Jo, ne, zásek. Jsou dvě kola, ale. Každý jsou dvě kola. Já vím. A to proč? Taky jsem jel. Do příkopu! Já tohle je teďka hrozný, čvěko. Melb. Das. Zbraň. Kůl, zbraň. Kůl, no. Ty kupre jeden. Ty kupre jeden. Tak tohle ale šílí, tohle se teďka kouše nehorázně, tyjo. Mně ne. No. Mně teďka jo, se tady došla řada. To víš, to jsou ty dnešní Wi-Fi-ny. Ale. Au. A je, teď se to kouslo. Tohle bylo zásek dlouhé jak něco. To bylo dlouhý, přesně tak. To bylo asi tím, že jsem narazil. Tak hele, zatím jsem v první pozici. Internetem. Jo, no. Mbbb, nevím, no. Musí být Mbbb teďka zase první, jo. Jo, první. Já budu druhý taky konečně. Možná. Jo, jsem první. Úspěj. A já druhý, ty vole, tak to je super. Tak to bylo teda nějaký... Jak to, že mám přičít? Jak to... Co? No. A stejně. Tak já nevím, jestli to, že jsem dojel třetí, mi to přičetlo 10 vteřin, nebo já nevím, jako. Jo, jsem první. Tak, netuším. To je nějaký přehrý. No, prostě konečně jsem poslední. Vidíš? Víš, jak to... Víš, jak to funguje a stejně to taky necháte. Jsem připravený, ne? Nemůžu, to nejde. Ustříš. A jdeme. Moje oblíbená brada. No. Konečně se zase něco normálního, Subaru, to je dobrý auto. Impreza, jdem. Zásečky, tyjo. Už pošimravají na příšku.
teďka zatáčka. Gaz Jinky ho naberem trochu, ale teď jsem se obrátil. Super. Bomba, nejlepší. Super. No, ty jsi to dal na 3 kola, ježiš, to bude šílenství, tyjo. Dobře. Taky jsi mohl dát něco, kde se dá zdevolovat auto, aby to bylo trošku dobrý. No ale to si, to si mezi sebou nemůžeme bourat, že? No já to zase nejde. Ani nedojedeme do cíle, pokud si také zabouráme své auto. Ve, jak vidím už, jak kapota úplně sešrotovaná, stlačená, tyjo. Ta traž by jako nebyla moc těžká, ale ty záseky tomu teda moc nepomáhají, no. No to ne, no. Ty... Pozor, ty táš se vždycky kouřit, oni ty záseky to prostě kazí, strašně. No právě. Já s tím nic neudělám, ne? No tak to jasně, no. Já si to udělám, ne? Prostě... Kdo je tamhle tak pozadu? Kdo asi? Kde je modrej? Ale nech si toho. No co? Ale můžeš aspoň říct, že jsi byl popové duhej. Popové. Ano. Popové. Ale včera jsem byl dokonce první, jo? Takže bacha na to. Že to se diváci samozřejmě nedozví, že? Ježiši. Moc. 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 Zpátky na solnici. Jste na mě počkat, ty dva? Ne. To by se ti líbilo, co? Tak aspoň nemuset čekat, že jo, než dojedu kolo. Ale my budeme čekat. Když jste na mě počkali, tak teďka... Tak jsme mohli soupeřovat mezi sebou. O můj bože! Jseš první? Jo, jsem. Oh! To bylo jen tak tak. A jestli já budu druhý, jak to budu čumět? Což samozřejmě už nemůžu. Musíš si představit, kdyby prostě někdo jel rally a dojede poslední, tak bude prostě první, tyjo. To jo, no prostě ta logika, tyjo. Bylo by se to ani... Já bych nebyl... Já by to ani nebylo překvapením. Se já to čekám. No, 58, to je v pohodě. Dobrý. To bylo, ale to bylo hodně těsný. V tabulce... Jako jo, no. V tabulce Gunster s jedním bodem, já s 33 a... Kazčen s 9. Už to jde ve pojď. Takže máš 33. Zde, jaký říkám. Že jsem asi vyhrál několik závodů na cebu. Je to takový trošky, ty vole, a on má prostě 33. Dobrý, jo. Prostě máme... 3 závody a už má 33. Prostě... No. Jo. Nemůže mít 3 body, on má prostě už 33.